Děkuji, dobrý večer. Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Asi jste jistě zaznamenali důležitý výrok prezidenta, že jsme se zbavili ty závislosti na Spojených státech a Evropské unii a jsme nezávislí. Chvíli to trvalo, ale jsme nezávislí. A já vám musím říct, tady v Praze, vy, co tady třeba nežijete, ten první den nezávislosti nic moc. Přiletěl teda čínský prezident, nic proti tomu, s Čínou obchoduje celý svět, to je pravda, je to svým způsobem velmoc, jak si z hlediska pracovní síly, která je levná, tak i z hlediska trhu, který je obrovský. A je pravda, že s nima obchodují všichni. Ale co v rámci naší nezávislosti tady dneska propuklo, to bylo trošku silný kafe, protože se nedalo v podstatě po městě jezdit nikudy nikam, protože všude byly nějaký zábory. Někteří byli proto, že tam tudy buď dnes nebo v příštích několika dnech projede čínský prezident a někde proto, aby tam někdo nechodil a nerušil čínského prezidenta, kdyby tam náhodou vyrazil. V rámci té nezávislosti mě trošku zarazilo, že čínský prezident na našem hradě řekl, že se tam cítí jako doma. No. Trošku mě zarazilo, že nezávislost začíná tím, že náš prezident ho vítá a má na sobě rudej svetr. Čínská televize Barando vysílala včera pořad Noc hvězd, kde byla pěticípá hvězda celou noc a dělali, že to je skutečně na obloze. A tak tam je čínský investor, dobře, tak ať mají čínskou televizi. Ale víte, já, jak říkám, nemám nic proti tomu obchodování, ale líst někomu takhle do zadku je opravdu nechutný. A musím vám říct, že mě napadlo takové zvláštní vysvětlení. Ono to někdy souvisí s tím, s konstitucí, s tím, jak člověk vypadá. Mě to napadlo, protože jsem viděl Rolling Stones, jak přijeli na Kubu. Víte, že byli tady taky, to byla ta první nezávislost, než jsme ji ztratili s Amerikou a s Evropou. Tak jsme vítali Rolling Stones, oni rádi jezdějí tam, kde se lidi zbavějí diktatury nebo podobného svinstva. Ne, že by se to na Kubě stalo, ale nějaký uvolnění tam bude. A já jsem si při té příležitosti uvědomil a podíval a ověřil, Mick Jagger je, přátelé, o rok starší než Miloš Zeman.